Prachaticích chybí peníze. Dostal od státu jen zlomek dotace, o kterou žádal. Teplé počasí posledních dnů dlouho nevydrží. Do jižních Čech se žene studená fronta. Memoriál Jana Marka v Jindřichově Hradci vyhráli mladí hokejisté Třince. Hezký den, vítám vás v novém týdnu a u zpráv Jihočeské televize. Jediný hospic v Jihočeském kraji, hospic svatého Jana Nepomuka Neumanna v Prachaticích, má problémy s penězi. Na péči o nevyléčitelně nemocné dostal od státu jen zlomek peněz, které na svou činnost potřebuje. Místo 4,5 milionu korun obdržel pouhých 770 tisíc. Zatímco někteří z nás se bojí na smrt svých blízkých jenom pomyslet, jiní o své milé pečují do tak říkajíc posledního vydechnutí. A právě do druhé zmiňované skupiny patří i 77-letá paní Ludmila. Se svým manželem strávila 57 let života a i ve chvíli, která patří k velmi těžkým životním zkouškám, může být svému manželovi díky službám prachatického hospice stále na blízku. Zkrátka vám můžu říct, jsme tu dneska, je to 7 měsíců, já jsem se tu nesetkala se špatným slovem, se špatným pohledem, naopak přijdou, pohladí. Zkrátka to se nedá povědět, to se musí vidět a zažít. I přes slova chvály a díků od svých klientů nezažívá hospic právě dny na výsluní. Na svou činnost totiž od státu příliš velkou podporu nezískal. Zatímco jinde v republice byl stát k hospicové péči velmi štědrý a poskytl stejnému zařízení až 5 milionů korun, v Prachaticích si musí vystačit jen s částkou 770 tisíc. Mezi jednotlivými plně srovnatelnými hospicovými zařízeními v naší země je obrovská až sedmeronásobná a v případě našem jsme ten červený maličký sloupeček a i pro laické oko je zřetelné, že se jedná o dotační rozsudek smrti. Podle ředitele Romana Huneše je financování těchto zařízení velmi neprůhledné a zdravým rozumem jen těžko pochopitelné. Jednání o možném navýšení příspěvku jsou ale zatím na svém začátku. V praxi to pro nás znamená, že asi skoro zavření hospice, pokud by nemělo dojít ke změně situace. I přes krizovou situaci si ředitel zachovává svou tvář optimisty. Některé obce, firmy a dokonce i jednotlivci, kterým osud hospice není lhostejný, poskytují zařízení finanční dary. Někteří malou částkou, někteří velkou částkou, ale všichni velkým srdcem. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Peněžní domy od tohoto týdne odstavují bankomaty. Končí totiž podpora operačního systému Windows XP. To znamená, že systém přestane dodávat aktualizace a bude snadno napadnutelný. Banky proto přecházejí na novější verzi, což přinese průběžné odstávky bankomatů. Tento proces má trvat několik týdnů. Nebezpečné jihočeské jezy postupně mizí z vodáckých map. Na úpravy zastaralých konstrukcí nebo nové bezpečnější propustě dodávají vodohospodáři miliony. Posledním důkazem investic do většího bezpečí na českých řekách jsou obávané jezy na Otavě ve Strakonicích nebo v Písku, které se aktuálně opravují. Přestavbu modernějších propustí už mají za sebou vltavské jezy v Českém Krumlově nebo v Loučovicích. Právě poslední zmiňované místo loni zaznamenalo hned 2 utonulé oběti. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Vysoké teploty a slunečné počasí na jihu Čech už ve středu vystřídá prudké ochlazení. Teploty poklesnou místy až o 10 stupňů Celsia. Na horách by se podle meteorologů mohlo objevit i slabé sněžení. Po víkendové zvýšené oblačnosti se s pondělním ránem do jižních Čech opět vrátilo slunce. Denní maxima se pohybovala na většině území mezi 17 a 21 stupni Celsia. Poslední pěkný den, kdy k nám proudí teplý vzduch od jihozápadu, zítra už bude přecházet přes naše území zvlněná studená fronta a za ní k nám pronikne chladnější a vlhčí vzduch od severozápadu. Slunečného počasí si zatím Jihočeši užívají plnými doušky. Nějaký ten jarní deštík by ale podle nich rozhodně nebyl na škodu. Chtělo by to, aby zapršelo trošičku, aby se to pěkně osvěžilo všechno a bylo to krásně zelený. Podle meteorologů se deště v tomto týdnu určitě dočkáme. Počítat ale musíme také s prudkým ochlazením.
Zítra už bude zataženo až oblačno, místy se budou vyskytovat přehánky, v polohách zhruba nad 1000 metrů se bude dát do sněžení a nejvyšší denní teploty vystoupí už jenom na 10 až 13 stupňů a potom v těch následujících dnech bude spíš takový proměnlivé počasí, místy přehánky a teploty tak 12 až 15 stupňů. Je třeba, by zapršelo, takže proč ne, je to dobře. Budeme asi doma v teple si hrát. Chladné počasí s přehánkami nás čeká i o víkendu, kdy bude převážně oblačno a teploty kolem 14 stupňů Celsia. Výrazné oteplení meteorologové očekávají až v závěru příštího týdne. Petra Říhová, Jihočeská televize. Jen pár týdnů vydržel nový přístřešek na českobudějovické zastávce u soudu. Vandal rozbil skleněnou výplň za lavičkami. Možná chtěl dokázat svoji sílu nebo si potřeboval vybít zlost. Každopádně podobných případů v Budějovicích přibývá. Reklamní agentury stojí řádění vandalů ročně desítky tisíc korun. Úterý 2. dubna zahájili klienti Chelčického domova svatého Linharta v hlavní budově Krajského úřadu Jihočeského kraje výstavu vlastních děl nazvanou Cesta domů. Neobyčejně působivé obrazy od lidí se zdravotním postižením si můžete po celou dobu konání výstavy zakoupit a přispět tak na provoz domova v Chelčicích. Pod obrazy jsou připravená namalovaná srdce, do kterých mohou návštěvníci vyjádřit svůj zájem o koupi díla. Minimální náklady na jednotlivý obraz činí 480 korun. Výstava ve čtvrtém patře hlavní budovy krajského úřadu potrvá do konce měsíce dubna. Jihočech David Kotek vybojoval mistrovský titul v přespolním běhu. Atlet se srdcem opravdového závodníka triumfoval v rodišti svého trenéra. Víc se dozvíte ve Studiu Z, které začne už za pár okamžiků. Volejbalisté Českých Budějovic zahájili semifinále extraligy vydřenými výhrami. Zápasy se Zlínem jsou vyrovnané a hodně napínavé. Jeho stroj má sice k postupu blíž, ale vypadá to, že série s Moravany bude ještě dlouhá. Volejbalisté Českých Budějovic zatím v semifinále plní roli favorita. Se Zlínem ale mají hodně práce. Jeho stroj musel zabrat v domácích zápasech. Zlín budějovické hráče prohání. O vítězství Jihočechů rozhodly většinou vyrovnané koncovky setů. 6 z 9 skončilo nejtěsnějším rozdílem 2 bodů. Zlín hraje výborně, mají kvalitní tým, jsou nepříjemný z kůlu a my máme zatím problém to ubránit. Budějovičtí volejbalisté mají ve hře výkyvy, ale v klíčových okamžicích dokázali soupeře udolat. Jeho stroj těžil ze širšího kádru. Když se týmu nedařilo, pomohlo střídání. Třeba Jan Kuliha byl nakonec hvězdou 2. zápasu. Když se podívám okolo, jak tady lidi fandějí a že u nás dopředu, tak úplně zapomenete na nějaký stres. Po dlouhé době odehrál větší část duelu zkušený Michal Sukuba. Bývalý kapitán zatím moc příležitostí od trenéra Svobody v sezóně nedostával. Určitě to pro mě změna je, protože jsem snad poslední zápas odehrál v prosinci celý, takže jsem byl překvapený, ale jsem za to rád samozřejmě. Sukuba uhrál důležité body. V semifinále se daří i smečaři Tomáši Filovi. Zlín drží s Budějovicemi krok. O lepší výsledky ho připravili zbytečné chyby v koncovkách. V bitvě nervů má zatím navrch jeho stroj. Všechny sety v podstatě o 2 body nebo všechno v koncovkách. Může to být třeba vyhrát i domácího prostředí, takže jak my budeme doma, může to být přesně opačně. Dramatické zápasy přinesly kvalitní volejbal ve skvělé atmosféře. Budějovické fanoušky nabudili výkony jeho stroje. Jihočeši by rádi viděli svůj tým ve finále. Napřed ale musí jeho stroj vyřadit nebezpečný Zlín. Myslím si, že to bude pokračovat dál. Nepředpokládám, že by nějaký zápas někdo někoho spláchnul 3-0. Série pokračuje na Moravě. Jeho stroj chce ze 2 zápasů alespoň 1 výhru. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Vzpomínkou na výborného hráče a místního rodáka byl hokejový memoriál Jana Marka v Jindřichově Hradci. Turnaj 5 dorosteneckých týmů vyhrál Třinec. Hokejisté Jindřichova Hradce vybojovali 2. místo. Památku Jana Marka připomíná nejen fotografie na zimním stadionu v Jindřichově Hradci. Skvělý hráč a člověk zemřel v roce 2011 při tragické havárii letadla z hokejisty Jaroslavle. V Hradci na svého Honzu nezapomněli. 2. rok po sobě pořádali memoriál Jana Marka. Tak Honza by byl určitě rád, že takovýhle turnaj v Hradci se hraje vůbec. A určitě by měl radost toho, že Hradec obsadí 2. místo a Třinec vyhraje. Na ledě bojovali kluci ve věku 15 a 16 let. Turnaj mladších dorostenců přilákal 5 týmů, z toho 2, za které Marek nastupoval. S hokejem začínal v Jindřichově Hradci, extraligu hrál v Třinci. Neřešili jsme vůbec, jestli přijedeme nebo ne, protože bylo jasné, že když jsme dostali tu pozvánku, že tady budeme 100%. V tomto utkání na sebe narazili týmy Jindřichova Hradce a rakouského Lince. Domácí Vajgar ve žlutých dresech soupeře jasně přehrával. Jihočeši lépe bruslili a výborně kombinovali.
Jindřichův Hradec vyhrál 4-1 a v turnaji vybojoval druhé místo. Výborný umístění, minulý rok jsme byli poslední, takže jsme odehráli jako skvělý turnaj, vyrovnaný výsledky docela, že to bylo dobrý. Jsme spokojení. Byly to docela silný týmy. Jindřichův Hradec nestačil jen na suverénní Třinec, který vyhrál 4 zápasy s celkovým skóre 33-6. Nejproduktivnějším hráčem turnaje vyhlásili Miloše Romana. Asi 8 gólov a 3 nahrávky, takže 11 bodů. Pod střechou stadionu visel dres s markovým číslem 15. Na vyvrcholení turnaje se přišla podívat jeho manželka Lucie s malým Honzíkem. Právě jim chybí Jan Marek nejvíc. Já myslím, že by byl strašně moc rád. Já si myslím, že i on sám něco takového plánoval po skončení kariéry, takže určitě by byl strašně moc rád. A líbilo by se mu to. A já myslím, že tady s náma je a jenom tak se potutelně usmívá. Paní Marková předala nejlepším hráčům ceny a medaile. Malý Honzík s tím samozřejmě pomáhal. Memoriál Jana Marka podpořilo hlavně město, ve kterém vyrůstal. Osobnost Honzy Marka byla tak výjimečná, že to se nabízelo samo uchovat jeho památku. Druhý ročník turnaje mladších dorostenců nebyl posledním. V Jindřichově Hradci se bude hrát i za rok. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Já se na vás těším. Brzy na viděnou. Čechy. Vaše aktivní dovolená v každém ročním období. Vodní skluzavky, krycí plachty pro pergoly, altány nebo bazény. Prostě vše pro zahradu a volný čas. Více o našich produktech na www.jech.net. Potřebujete taxi? Volejte 1404 nebo 800 1415 16. Volejte taxi Budějovice. Mobil salon ve dnech 11. až 13. dubna na Českobudějovickém výstavišti. Letos novinka. 50% sleva na vstupné v den vašich narozenin. Posveďte si s námi na počasí. Sponzorem pořadu jsou Trendy svítidla. www.trendysvítidla.cz. Posveďte si s námi na počasí. Sponzorem pořadu jsou Trendy svítidla. www.trendysvítidla.cz. Jihočeská televize. Každý den pro vás máme události a příběhy lidí z vašeho regionu. Jihočeská televize vás baví. Sleduji Jihočeskou televizi, protože už vím přesně, kdy začíná ty pořady, vždycky po těch půl hodinách. A důležité je pro mě, že se vždycky informuju a dozvím informace, co je nového nebo co vlastně je. Ani by to člověk se nedozvěděl z novin, ale z té televize se já to dovím vždycky. A jaký pořad se vám nejvíc líbí? Zprávy, myslíte z té televize, zprávy a počasí. Jednoznačně. Potom třeba ta diskuze, když je to známá osobnost, ano, ale vždycky ty zprávy jsou pro mě důležité. Já Českou televizi sleduju hlavně večer, protože přes den to moc nestíhám a to je právě to, co mě na ní jakoby vyhovuje, že kdykoliv to zapnu, tak se tam dozvím úplně všechno z Jihu Čech. Jihočeskou televizi sleduju hlavně proto, že jsem obyvatelkou Českých Budějovic a vlastně díky vaší televizi vím přesně, co se děje u nás v kraji, jaký jsou aktuality a hlavně vaše zprávy nejsou plný katastrof. A prostě jsem neustále v centru dění. Jihočeská televize, to je televize vašeho regionu.
příjemný den. Dnes jsme se ve studiu Z vypravili do terénu, a to naprosto záměrně, protože mistrem České republiky v přespolním běhu se stal jihočech v kategorii dorostenců David Kotek, a já ho vítám před kamerami Jihočeské televize. Davide, ahoj, velká gratulace od nás, od všech příznivců sportu. Vyhrál si zlatou medaili na mistrovství České republiky. Já jsem to říkal, v přespolním běhu to je náročná disciplína. Ano, velmi náročná. Pojďme si popovídat o tom konkrétním závodě, kde se konal. V Bělé nad Radbuzou. Já se ptám také naprosto cíleně, protože Bělá nad Radbuzou nedaleko rodiště tvého trenéra, to je docela zajímavost. Ano, je. Tvým trenérem je Petr Bahenský. Jak se celý závod vyvíjel? Vyvíjel se tak, že nás běželo 56 v jedné kategorii. Byl start docela natěsno, trať byla úzká, takže ze začátku se muselo běžet hodně rychle. Jak se to poslouchá, David Kotek, mistr České republiky? No, líbí se mi to, mám velkou radost. Jak jsi vstupoval, s jakými ambicemi jsi vstupovala do závodu? Já jsem chtěl urvat aspoň medaily, být do třetího místa. Ten závod byl dramatický až do posledních metrů. No, to byl. Tak popíšeme ten souboj. Kdo byl tvým největším soupeřem? Jak se to vyvíjelo od začátku? Třeba s jakou taktikou jsi vstupoval do závodu? Tak soupeřů bylo hned několik. Měl jsem v plánu právě držet se na čele závodu. Doufal jsem, že mi nikdo neuteče, což se nakonec stalo. A povedlo se mi zvítězit, protože jsem bojoval až do konce. No. Přespolní běh, to je nesmírně náročná disciplína. Už jsme o tom mluvili. Jaká byla trať? Trať se mi líbila, byla suchá, občas nějaký kopec. A dlouhá. Říkává se, že na každého přijde v závodě krize. Jak to bylo v tomto případě? No, taky na mě přišla. Poslední kilometr byl opravdu velký boj. Dá se nějak speciálně trénovat na přespolní běh? No, spíš se zaměřuju na závody na dráze, takže jsem netrénoval na cross speciálně. Ty jsi v té závěrečné fázi šel do čela s tím soupeřem, je to tak? Jo, Roman Budil z Písku byl další můj velký soupeř. Co jsi si třeba v té chvíli říkal? Stačil si přemýšlet nad taktikou? Doufal jsem, že mě nepředběhne, to je asi tak všechno. My si budeme určitě o mistrovství České republiky ještě povídat, když se vrátíme do zimní přípravy, jaká ta letošní byla. Nakonec bylo i v terénu krásně. Jo, zimní příprava byla dobrá, nebylo letošní zimu moc sněhu. Ani jsem nebyl nemocný, takže se trénovalo dobře. To znamená, že jste trénovali v hale, ve sportovní hale v Českých Budějovicích, nebo jste se vypravili třeba i do terénu? Byli jsme i venku na dráze, i v hale, i do lesa někdy jsme vybíhali. My už jsme to říkali, že si vyhrál závod mistrovství republiky v rodišti tvého trenéra. To je velká schoda okolností, co tomu trenéra říkal. Trenér měl radost, že to bylo zrovna u něj doma, že se mohl předvést. Určitě máš velkou radost ze zlaté medaile. Co výkon? Výkon nebyl špatný, jelikož jsem vyhrál, tak dostačující. Bavili jsme se o taktice, dá se v průběhu závodu v přespolním běhu ušetřit nějaká ta síla? Řekl bych, že ne, musí se prostě makat naplno až do cíle. Hned od začátku je třeba napálit, aby soupeři neutekli, aby si nezískali náskok? No, hlavně to je důležitý, protože v krosu se těžko dohání jakákoliv ztráta. Dobrá tedy, ta gratulace ke zlaté medaili je určitě oprávněná. Co tě dál čeká? Co plánuješ do další části sezony? Hlavně se plánuju zaměřit na sezonu na dráze, teď v létě. Připravit se dobře na mistrovství republiky a když to půjde, tak se kvalifikovat na olympijské hry dorostenců do Číny. To znamená na sezonu pod širým nebem, kde se ti závodí lépe, v hale nebo pod otevřenou scénu? Rozhodně venku, to mám radši. Na jaké disciplíny se chystáš? Na 1500 metrů a 2000 metrů překážek. A ještě jsme nezabrousili do jedné skupiny, která tě určitě také moc zajímá. Chodíš do školy kam a jak? A jak to vypadá se studijními výsledky? Chodím na Gymnázium olympijských nadějí a vede se mi celkem dobře. Jak to vůbec vypadá s tréninkem ve škole? Máš podmínky k tomu, aby si mohl neustále zlepšovat svoji fyzickou kondici? Podmínky jsou dobrý, trénujeme dvakrát za den, máme dvoufázové tréninky. Dvakrát denně trénuješ, jak vypadá takový atletický trénink přímo v sezóně? No, většinou, když přijdeme na stadion, tak klasické rozcvičení, nějaké úseky, pak závěrečné protažení, výklus. A od druhá fáze bývá většinou taková volnější regenerace a takhle to jde každý den. Když třeba běžíš hodně dlouhý běh, co by vytrvalec, nad čím přemýšlíš? A proč jsi vybral vlastně vůbec atletiku? No, přemýšlím tak nějak nad vším možným. A vybral jsem si atletiku, protože mi jde a hlavně mě opravdu baví.
Je důležité mít tréninkovou skupinu takovou, abyste tam třeba měli partu a užili si Sokola České Budějovice, to jsme úplně zapomněli připomenout, že jsi členem Českobudějovického Sokola, abyste užili trochu legrace. Tak rozhodně je to lepší, když na tréninku si máme o čem povídat, když je s kým trénovat. Také se tu a tam stane, že se ti na trénink vůbec nechce? Ne, to se mi ještě nikdy nestalo. Pokaždý se těším na trénink. No a proto také jsi nejlepší v republice. Jaké máš další výkonnostní cíle? Kam třeba až úplně nejvíc bys to chtěl dosáhnout? Tak samozřejmě bych chtěl být jednou i nejlepší na světě. Chci se pořád zlepšovat. Co pro to všechno musíš dělat? Je třeba už teď v tvém věku dodržovat třeba nejenom tréninkové návyky, to zcela jistě, ale třeba i stravu? No, zatím se nějak nesnažím úplně, jako že by jsem si nedal čokoládu nebo takhle. Prostě jim, jak se mi chce, ale rozhodně se snažím nepřejídat. A víš, co mě zajímá, co tomu říkali spolužáci, když jsi přišel se zlatou medailí? No, říkali, že jsem blázen. Ve škole bylo velké halo. Jo, měli taky radost. Výborně. Zeptám se tě na věc, která tě čeká. Ty jsi říkal třeba možná odlet do Číny. To by byla asi pěkná reprezentační zkušenost. To jo. Co by to bylo za závod? Byly by to olympijské hry dorostenců. Davide, my budeme držet palce, aby to vyšlo, aby se ti dařilo, aby si prostě se sbíral v té sezóně pod širým nebem co nejvíc krásných úspěchů. Díky moc. Taky děkuju. Měj se moc hezky, vám všem přejeme krásný den. Naschledanou. Autoservis Čížek u Globusu provádí veškeré opravy vozů všech značek, servisní prohlídky vozů v záruce, zajištění STK, karosářské opravy, partner většiny pojišťoven, opravy vstřikování, benzín i diesel, montáž a servis LPG a CNG. Autoservis Čížek. Odborně, rychle a kvalitně. Už víte, kam letos na dovolenou? Přijďte si k nám vybrat ze široké nabídky pobytových, poznávacích a cykloturistických zájezdů. Najdete nás nově v ulici Karla IV. Těšíme se na vás. Jsme Jihočeská televize. Jsme televize vašeho kraje. Aktuální zprávy, rozhovory i příběhy lidí z vašeho regionu. Jsme tu pro vás každý den a vidět nás můžete v celém Jihočeském kraji. Naše vysílání opakujeme po půlhodinových smyčkách a každý den pro vás máme od 18 hodin nové vysílání. Dejte nám půl hodiny denně a dozvíte se všechno důležité ze života kolem vás. S námi se vám nestane, že něco zmeškáte. Zapnout si nás můžete kdykoliv a ve 30 minutách se dozvíte všechno důležité z Jihočeského kraje. Jihočeská televize, to je televize vašeho kraje. V dnešním okénku vás zavedeme na úpatí nejvyššího vrcholu Českomoravské vrchoviny Javořice, kde v mělké kotlině Studentského potoka uprostřed nádherné přírody leží obec Studená. Žije tu zhruba 2400 obyvatel. A když říkáme žije, tak tím myslíme opravdu žije. Obec totiž každoročně pořádá spoustu zajímavých kulturních i sportovních akcí. Tou poslední bylo o uplynulém víkendu pravidelné setkání důchodců. Akce, na které se vždy sejde na 200 seniorů a ani tentokrát tomu nebylo jinak. Jsem rád, že těch důchodců se sešlo hodně, že si té práce naší anebo toho pozvání váží a že přijdou. Mrzelo by mě, kdyby jsme pořádali tu akci a přišlo málo lidí. Pokud se sejdou v takovémto počtu, tak je radost to dělat. Letos se navíc setkání konalo v budově nově zrekonstruované základní školy. Rekonstrukce stála 11 milionů korun, zateplovali jsme celou školu, vyměňovali jsme 214 oken, všechny vstupní dveře a potom ještě jsme dělali novou střechu na prvním stupni. Je to tady úplně jiný prostředí, protože přeci jenom škola už je přes 30 let jako stará. Takže jsme rádi, že jsme získali tu dotaci a mohli jsme to tady pro důchodce udělat. Pro seniory bylo opět připravené bohaté pohoštění a také kulturní program. Ten zahájil dětský pěvecký sbor Sluníčko základní školy.
Pak už pomyslné žezlo převzala kapela Pana Dědiny a začala volná zábava. Že šlo o další povedenou akci, to bylo vidět na tvářích všech zúčastněných. Jsme rádi, že se o nás starají, už jsme důchodci, tak se nám to líbí vždycky. Postarají se o nás, dobře program máme, jsme spokojení, nic nám nechybí. No, že se o nás starají, o ty starší lidi. A že nás pozvou na takovýhle akce, je to pěkný, je to s pohoštěním, se zábavou, můžeme si zatančit, je to pěkný. Ohlasy jsou kladný, protože to jsou vděční jako posluchači a návštěvníci, ty starší lidi, a rádi se dovědí, co je novýho v obci, no a podívají se i na dětičky v kulturním programu, takže je to takový příjemně strávený odpoledne. Příjemný den, jsme rádi, že sledujete Jihočeskou televizi. I dnes pro vás mám několik kulturních pozvánek, tak pojďme na ně. 9. dubna vystoupí v českobudějovickém metropolu Anna K. Koncert se jmenuje Poprvé akusticky. Divadelní sály, nové hudební aranže, na které dohlížel spolupracovník Norah Jones, exkluzivní zahraniční host nebo speciální scéna. Tak vypadá akustické turné přední české zpěvačky Anny K., tak si ho nenechte ujít. Pokud mezi vaše oblíbence patří Dan Bárta, tak si v kalendáři zaškrtněte datum 13. dubna. Výjimečný a charismatický Dan Bárta totiž už v neděli vystoupí v Prachaticích. Bude to v rámci turné Maratonika a se sestavou špičkových hudebníků představí horké novinky i staré skladby v novém kabátě. 100% vás čeká nezapomenutelný hudební zážitek. Náměstí Přemysla Otakara II. Obsadí ve čtvrtek tradiční jarní trhy, které potrvají až do soboty. Najdete tu desítky prodejců tradičních českých výrobků a řemeslníky s originálním zbožím. Nebude chybět ani doprovodný program, například ukázky českých řemesel a pro děti budou připraveny dílničky. Jarní trhy zpestří i řada koncertů. Ve čtvrtek od 15 to bude vystoupení Dudlajdy, v pátek se vám ve stejný čas představí Kameňáci. V sobotu od 10 to bude skupina Country Rebel a od 14. kapela Gama, která potěší všechny milovníky hudby 60. a 70. let. Následující pozvánka je pro všechny milovníky motokrosu. Už v neděli se v Blanské kotlině v Kaplici pojede Mezinárodní mistrovství České republiky. Půjde o první závod šestidílného seriálu. Na dráze se vám představí nejen ti nejlepší jezdci z Česka, ale i přední závodníci ze zahraničí. Tréninky začínají už v 8 hodin ráno, hlavní závod pak odstartuje v 1 odpoledne. Z dnešní pozvánky za zábavou je to vše. Já vám přeji krásný den, nezapomenutelné zážitky a budu se na vás těšit u dalšího vysílání Jihočeské televize. V pátek 4. dubna společnost Hyundai Fisher CZ, první prémiový dealer značky Hyundai v České republice, otevřela svůj nový autosalon v ulici Písecká ve Strakonicích. Naším úkolem je, aby zákazníci ve firmě Hyundai Fisher CZ se cítili vždy příjemně. Máme pro vás připravené skvělé vozy, moderní servis a vyškolený personál. Chceme, aby nákup vašeho vozu byl pro vás zážitkem a že jste odpouštěli náš autosalon s úsměvem. Za svou kvalitu služeb získala společnost také titul Nejlepší dealer Hyundai roku 2013, který je odrazem jak vynikajících prodejních výsledků, tak i zásluhou 100% zákaznické spokojenosti. Otevřením nového autosalonu Hyundai Fisher ve Strakonicích přinášíme zákazníkům novou kvalitu, kterou si jistě zaslouží. Především to znamená rozšíření nabídky služeb pro občany nejenom Strakonic, ale tady vlastně zase celého regionu a okolí. Značka automobilů Hyundai je dnes na českém trhu velmi úspěšná. Vyniká například garantováním 5leté komplexní záruky bez omezení kilometrů nebo poskytováním náhradního vozu po celou dobu opravy zcela zdarma. K objevení kvality a komfortu nabízených vozů mohou zájemci u Hyundai Fisher CZ využít testovacích jízd zdarma.